Je tma. Povrch naší planety je zmrzlý a prakticky neobyvatelný. Lidská civilizace skončila a lidstvo jako živočišný druh visí na vlásku. Podobný katastrofický film jste asi všichni už viděli, ale tak to nějak mohou doopravdy vypadat procesy globálního stmívání a vyjasňování, které probíhají právě v dnešní době, a již desítky let. Doufejme, že nás nic podobného nečeká. Co nás však čeká, jsou právě tyto procesy globálního stmívání a vyjasňování. Moje jméno je Marek Lahoda, jsem radiační klimatolog, neboli také hezky český sluníčkář. A dnes jsem tady, abych vám pověděl něco o těchto procesech, které zkoumám. Začneme od slunečního záření. Sluneční záření vzniká ve Slunci termojadernou fuzí atomů vodíku a po průchodu vesmírem a atmosférou dopadá na povrch naší planety. Avšak tento průchod atmosférou není jen tak. Atmosféra obsahuje různé plyny a pevné a kapalné částice, které přezdíváme aerosoly. A na těchto částicích a na těchto plynech dochází ke třem procesům. Za prvé se zde sluneční záření může odrážet, což můžeme demonstrovat například na tomto modelu fotonu, neboli také tenisové míčku. Tím, že sluneční záření nebo tento foton dopadne na nějakou částici v atmosféře a odrazí se zpátky do vesmíru, takže nás už dále nezajímá. Může se zde však také pohltit, což můžeme demonstrovat například tím, že ho hodíme tady do tohohle koše a už ho necháme. Takže se pohltilo. Tento foton a také nás nezajímá. Co nás však zajímá, je to, že se tato částice může také rozptýlit. Tento proces jste si jistě demonstrovali na hodinách fyziky na střední škole pomocí takovéhle věci, hranolu, kde dochází k lomu světla a jeho rozdílu rozptýlu na jednotlivé složky. Takto rozptýlené sluneční záření společně s přímým slunečním zářením, které projde atmosférou bez jakékoliv změny, se nazývá globální záření, vlastně když tyto dvě složky sečteme. Globální záření představuje téměř všechnu energii, která je dostupná pro život na naší planetě, a proto je tak zásadní. Měříme ho pomocí pyranometru a díky těmto měřením už víme, že v posledních desítkách let se mění. Tyto změny jsou významné, jsou velikosti až řádu procent a jejich příčinou není ani sluneční cyklus, jak se někteří domnívají, protože vliv slunečního cyklu na intenzitu slunečního záření je o řád menší. A nejsou to ani astronomické parametry, které ovlivňují oběžnou dráhu Země. Protože v našem časovém měřítku, pohybujeme se v desítkách let, se tyto astronomické parametry prakticky nemění. Zbývá nám tedy jediný viník, kterým je zemská atmosféra. A již bylo prokázáno řadou studií, že procesy v atmosféře, které jsem zmínil, jsou příčinou globálního stmívání, které proběhlo mezi lety 1950 až 1980, kdy došlo k úbytku slunečního záření na Zemi. Příčinou tohoto procesu, toho globálního stmívání, bylo zvýšení množství aerosolů v důsledku lidské činnosti. Vlastně tím, jak po druhé světové válce nastal ekonomický rozvoj, a začali jsme vypouštět velké množství znečištění do atmosféry, tak jsme utlumili sluneční záření, které dopadlo až na Zemi. Naštěstí se však poté začala zavádět opatření na ochranu čistoty ovzduší, aniž by se vědělo o tomto procesu, ale pro naše zdraví začala zavádět tato opatření a to vedlo k postupnému vyčištění atmosféry, úbytku aerosolů a opětovnému navýšení slunečního záření, nebo tedy globálního záření na Zemi, na původní hodnoty. Došlo k takzvanému globálnímu vyjasnění. Svou nezastupitelnou roli v těchto procesech má také oblačnost a ta je zřejmě příčinou aktuálně nastávajícího dalšího globálního stmívání. Zkoumání těchto procesů, kterým se zabývám, a analýza jejich příčin je důležitá pro předpověď vývoje do budoucna a zamezení
nepříznivých dopadů těchto jevů na naši společnost. Děkuji vám za pozornost a slunce v duši.